Honzo, dávej. Honzo, co? Vstávat. Když nějaký účty, já se s tobě beru. Ne, dneska ne. Jako jo. Dneska jo. A kam půjdem? To jsou bolí Z Neurku. Ne, to ne. Jo, pojď. Tak jo, no, tak můžeme. No ne, pojď. Kam jdete? Vlastně to. Jdeme večeře. Já mám hlad, tak to mě Bude večeře, Glorio. Bude večeře, pojď. Tak dělejte. Kam jdeme? Vidíš našeho království. Jdem. Kdy už tak budeme? Eši, ty bídáku. Vytáhnu na tebe Pokémona. Pikachu. Udělám Pikachu. Pikachu. Pedo. Je po něm. Sněhurko, já si pro tebe, jsem jeden z nejlepších lidí na světě. Máš na čas? No. No, můžete vážit, Tak pojď.